No je, ty dneska řídíš jako s nitrem. No ty taky má nitro. A hlavně to neodři. Je ty vole. Zasraní dveře. Se to zastavilo. Musím natavřít. Tak. Ty vole, seru na to. Já už jsem vyrazím, ne? Ježíš, počkej. Pohle. Musíme to podepřít. A budu tě navigovat. Můžeš dozadu. Je. No je, ty vole. Ty jsi blázen. Jsi normální? Moje půlka dveří. Je v prdeli. Tam asi nedáme. A teď to schytá něco jiného. No teda, vysedí z toho, když neumíš parkovat. A teď to schytá dvaj půlka dveří. Tak. No a teď jsme vyrovnaní. Je ty vole, ty jsi magor. Kam asi jede, asi chce. Asi se trochu stydí. Tak si jeď. Moje půlka dveří je úplně zdemolovaná. No, už je zpátky ten hoven. No, tohle jsem vzal nějakýmu chlápkovi, který něco stavěl. Nějakou asi novou garáž. No, tak jsem si řekl, že mu tu čorku. Počkej, ne? Ježíš, seru na to, vezmu si. Prostě na to seru. Vezmu si dvě kladíva a tloukni to naraz. Tak, a už to bude. No, hotový. Vím, jak to tam chceš dát. No, už to máme. No, a to dáme dolů. No, vypadá to dobře. No, můžeš. Ježiš, jeď ty. Jdeš? No, jedu. Je ty vole. Ježiš, to je těžký jako vado. Je ty vole. To je hovno. Asi si nějak to ne? No je ty vole, teď si je to zaseklo. Jsme asi pěkně vochcali, ne? No a tak něco vezmu sousedovi, no doufám, že si toho nevšimne. A zkusíme ty dveře zničit, nebo je aspoň otevřít, no. No tak asi je zničíme, no. Je to škoda. Tak asi budu muset zničit. Ježíš, co to dělá zase? Je, můžeš. A teď ti něco ukážu. Skáču! Je. Ty dveře jsou snad titanuny, oni mě odpadili až na střechu. Počkej. Jdu za tebou. Spadni ty demente, spadni. Je ty vole, ty mě fakt chtěl zhodit? Jsi normální? Padej dolů.
Ale jak to asi otevřem? Ty si ještě neslez dolů? Je to můj brány, tak teď ti spustím nějaký ten, no, nějaký ten provaz potravnej. Tak. A jestli to neudělá tohle, tak už to asi neudělá nic. Je, no, funguje to hezky. Mám tam hodit nitro? Hoď tam nitro. Hoď tam to nitro. To je nitro. Tak teď už ho tam hoď naplno. No, tak ty dveře asi z titanu nebílí. Ty si je úplně zničil. Počkej. Tíhle hodím do prdele. Dáme tam závěsy. No. Dáme tady zíp a pašličku. Ty jsi ale žužák, žužáku. Ty jsi ale žužák, žužáku. No. Dělá jsi to tam na první pokus. Poprvé.